Řecko. Jedna z prvních civilizací, ze které dodnes čerpá celý svět. Právě zde byly položeny základy demokracie. Řecko ale častěji spojujeme s představou blanketně modrého moře, slunce a dobrého jídla a pití. Od poloviny minulého století je i naše země s Řeckem úzce propojena. Otevřela totiž náruč tisícům migrantů, obětem řecké občanské války. Jejich kultura nás ale samozřejmě ovlivnila už mnohem dříve. Spekulovat se dá samozřejmě etnograficky, jak jsme to dělali už dávno, protože jsou na Moravě písně valašské a horňácké, které jsou prakticky úplně identické se Sejkilovou písní, což je pochopitelně romantická představa, že by se udržela píseň 2000 let někde. No ale je to taková velice pěkná věc, protože na Valašsku se zpívá úplně stejně jak Sejkilo, že poslední je večeřa má, co mě ju má, mám měnka dá, že? A to je prostě identické asi v 16, ve 20 tónech, což není zase tak málo, že? To je takový docela slušný vzorek. No ale samozřejmě, že ten příchod Řeku musel být pro tu českou společnost po válce, my to vidíme dneska jinak, že? Já když to vidím, tak jak jsem starý už, tak prostě mě to dojímá hrozně, když vidím ty dětičky ubohý v těch botičkách, že, nebo bez botiček, že, jak to stojí a jak vlastně je to v těch maloměřicích tady. A musím říct, že Řekové vždycky prostě sem zapadli tak skvěle a to byla jediná vlastně etnicita, která se tady objevila, která plně přijala to české a přitom si plně uchovala to své. A to je opravdu, řekl bych, jakýsi etnický zázrak. Oni se všichni naučili perfektně česky, já jich znám velikou spoustu, že, a nechali si tu svoji kulturu a nikdy neměli prostě pocit, že jsou utlačovaní. Málo který národ si to dovede takhle, vlastně, že nepropadne tomu jakémusi komplexu nějakého utlačování. Základními kameny propojování obou těchto kultur, tedy české a řecké, jsou konkrétní životy. Třeba takové letité přátelství Sofie Mavrojenidu a Ines Mavro. Vzniklo už v první třídě základní školy. Nezlomilo ho ani odloučení. To, když se Sofie vrátila s rodiči zpět do Řecka. A snad právě proto, že jejich přátelství vzniklo ve školních lavicích, představili svoji společnou tvorbu v podobném prostředí. Jsme se rozhodli udělat společný projekt, prostě se inspirovala jedna od druhé. Já jejími obrazy a ona mou hudbou a tím vlastně vznikly její malby a má hudba. To vzešlo z našeho rozhovoru. Ona mi posílala svoji tvorbu a já jsem na to nějak zareagovala, vůbec nevím jak, nevím proč. A když jsem mi to posílala, já jsem jí posílala svoje obrázky, které byly inspirovány tím, že jsem poslouchala to, co skládá. A ona řekla, že se jí to líbí a najednou jsme si řekli, že vydáme noty s mými ilustracemi a tak to začalo. To přátelství není o fyzickém jako bytí, že to není fyzická přítomnost, to není, že se musíme vidět. My jsme si psali, jak se dostala do Řecka, ty dopisy mám do dneška schované. To prostě není tak, že to je potřeba být s člověkem na drátě furt. Je to rozlišná kultura, česká a řecká. Samozřejmě jsem studovala v Brně, takže nevím, jestli teda spíš mám českou kulturu nebo řeckou, i když v Řecku žiji jako více let. Že jsem vlastně vyrůstala tady, tak jsem se tak nějak začlenila a cítila jsem se tady doma. Je to plus, určitě ty dvě kultury je plus pro mě. Protože mám něco z české kultury a mám i něco z řecké kultury, které nějakým způsobem spojují a je to i v té mé tvorbě asi vidět. No tak to české samozřejmě se naučila pochopitelně, asi komunikačně tady nějak dozrála jinak, bych řekl, protože na Balkáně se komunikuje patrně jinak. Já taky nejsem úplně čistý Čech v tom smyslu, že vlastně můj dědeček jako vojenský lékař přišel do Černé Hory
a tam si vzal babičku Černohorku, takže já jsem taky míchaný a u nás se mluvilo srbsky a česky, že? Čili taky mám v sobě takové to, že vždycky se strašně rozčilím a říkám všechno úplně na rovinu a potom toho lituju a zase se omlouvám, že zpětně. Tak to je asi takové to spojení těch dvou povah. Na 4. listopadovou sobotu, letos je tím dnem 23. listopad, připadá vzpomínka na oběti velkého hladomoru na Ukrajině z let 1932 až 33. Ten byl podle některých odborníků cíleně organizovaný vedením sovětské komunistické strany a státu a je tak považován za určitou formu genocidy národů v této oblasti. Podle odhadů se počet jeho obětí pohybuje mezi 7 a 10 miliony. Tyto smutné události si v rámci akce Zapalme svíčku připomíná ukrajinská diaspora celého světa, tedy i ta u nás.